Dnes se budeme bavit o tom, co máme rádi k jídlu. A abychom se v tom nestratili, představíme si takový ideální postup. Z pádů probereme nejprve pád čtvrtý, neboli akuzativ. A to proto, že většina sloves, které se pojí se základními lidskými potřebami, se pojí právě se čtvrtým pádem. Například jíst, pít, hledat, potřebovat, mít, mít rád nebo chtít. Nejdříve vybereme sloveso, na kterém čtvrtý pád představíme. Může to být mít, hledat nebo číst. Záleží na tom, jak chceme postupovat dál. Dětem musíme předat význam vybraného slovesa. Pokud ho už znají, máme v tuto chvíli méně práce. Předvést se dají všechna slovesa, ale konkrétní činnosti jsou lepší. Sloveso zapíšeme v infinitivu a v první osobě a necháme to děti vyslovit. Pár z nich se zeptáme, co děláš? A vedeme je k tomu, aby řekli já mám nebo já hledám. Pak k tomuto slovesu přidáme slovo, které budeme skloňovat. Ideální je nějaké ve vzoru žena, aby byl čtvrtý pád vidět na změně koncovky, například tuška, kniha, čokoláda. Na tabuli to pak prezentujeme v opozici dvou vět, které jsou pod sebou. To je tuška, mám tušku. To je kniha, čtu knihu. To je čokoláda, jím čokoládu. Koncovky označujeme barevně. Mladší děti se neptají a rovnou jazyk používají, ale starším dětem pak na dovysvětlenou ukážeme další dvě nebo tři slovesa, která se s takto ohnutým slovem pojí. Takže na tabuli je pak napsáno to je čokoláda, mám čokoládu, jím čokoládu, chci čokoládu, vidím čokoládu. U všech sloves je nutné znát význam. Pokud ho děti neznají, musíme ho vysvětlit, což výklad natahuje, ale někdy je to nutné. Nyní si ukážeme postup na slovese mít. Na tabuli napíšeme rozhovor co máš a odpověď já mám 3. Vezmeme si věci a předvádíme. Já mám pastelku, tušku, fixu. Ty nemáš. Já mám tušku, fixu. Co máš? Já mám pastelku. Já mám fixu. Co máš? Já mám fixu. Ne, já mám fixu. Já mám pastelku, tušku. Tak to postupujeme se všemi žáky, postupně píšeme na tabuli všechny předměty. Ne moc dlouho, protože nám jde o něco jiného. Teď si předvedeme vysvětlení fráze mít rád. Na tabuli opět zapíšeme rozhovor a podle něho budeme postupovat a ukazovat. Já mám ráda jablka. Mňa, mám ráda jablka. Já nemám ráda guláš. Fuj, nemám ráda guláš. Teď máme na tabuli napsaný rozhovor, který budeme při další aktivitě potřebovat. Na zemi nebo na stole jsou nachystané obrázky, případně skutečné jídlo. A my se budeme ptát děti, co máš rád a co nemáš rád. Evo, co máš ráda? Já mám ráda mrkev. Evo, co nemáš ráda? Nemáš, já nemám ráda maso. Já nemám rád rýži. Výsledkem je, že každé dítě má u sebe jednu věc, kterou má rádo, a jednu věc, kterou nemá rádo. Potom se ptáme postupně souseda toho dítěte, co má rád soused. A ten dialog zase napíšeme na tabuli. A ptáme se, Evo, co nemá rád Michal? Evo, co má rád Michal? Na další aktivitu pro malé děti potřebujeme leták ze supermarketu s potravinami, papírový talíř, nůžky, lepidlo, případně pastelky. Děti si vystřihují z letáku potraviny, které mají rády, a ty postupně nalepují na talíř. Vzniká nám hezká koláž, o které si děti povídají ve třídě a potom si ji mohou odnést i domů. Se staršími dětmi můžeme hrát tichou poštu s názvy jídel. Tu můžeme pojmout jako soutěž. Prvnímu z týmu pošeptáme jídlo a hráči si ho předávají šeptem dál, až poslední vybere obrázek, který je na druhé straně třídy. Nebo pro cvičování ve dvou týmech. Učitel pošeptá slovo jednomu člověku z každého týmu, a ten ho běží nakreslit na tabuli. Ostatní z jeho týmu hádají, co je to za slovo.